Takže ahoj, já vás vítám dnešního videa. Dneska to bude pokračování našich tutoriálů. Dneska už si doděláme kostru našeho přihlašovacího systému. V dalších dílech si už doděláme krásný design, ať ta stránka vypadá dobře a tak dále a tak dále. Takže jdeme rovnou na to. Nejdřív si to vypíšeme, aby jsme věděli, že to vážně funguje. Takže dáme echo row a 1. Vlastně to echo row result fetch row znamená, že nám to připraví ty věci k tomu, aby jsme je mohli vypsat. Echo znamená, že to vypíšeme, teď tu proměnou, ale ta proměna není jenom jedna. V tom není jenom jedna informace, takže musíme použít identifikátor. Ten napíšeme do hranatých závorek a do hranatých závorek napíšeme jedničku, která reprezentuje login. Já vám to vysvětlím proč. V programování se obecně indexuje, což znamená prostě určuje, nevím, od nuly prostě, vždycky od nuly, všechno od nuly. Nevím, prostě se všechno počítá od nuly, neřešte proč, ale prostě to tak je. Vždycky se to počítá tak, že ID je 0, login je +1 a heslo je zase +1. Takže ID je 0, login je 1 a heslo je 2. Chápete to? Pokud ne, můžete se připojit do Discordu, je tam růmka programování help nějak tak, odkaz dole v popisku. Prostě mezi těma rows je ten sloupec, se přidává 1 a počítá se od 0. Jo, takže 0, 1, 2. Kdybychom to tady měli dál, tak je to 3, 4, 5 a tak dále. Nevím, jestli to je nějak omezený, ale to. Takže jednička nám reprezentuje login a my chceme zjistit, jestli to funguje i při vypisování hesla. Jak si znovu napíšeme row, hranatý závorky, Ctrl+Alt+F a 2, jelikož heslo je vlastně třetí, ale jelikož počítáme od 0, takže 0, 1, 2. Jo? Teď by nám to mělo vypsat za sebe tyto dvě věci. Admin 1, 2, 3. Admin 1, 2, 3. Souhlasím. Takže můžeme vidět, že nám to funguje. Vypisování funguje. Jako další si budeme muset vysvětlit podmínky. Vlastně podmínka je na úplně stejném principu jako while, akorát se ten kód provede jenom jednou. Takže if, do závorek napíšeme tu podmínku a můžeme tam napsat do těch závorek jako 2, že když, to if vlastně znamená když, to, co je v databázi rovná to, co zadal člověk, tak. A to tak jsou ty složené závorky. Vzhledem k tomu, že potřebujeme ověřit, jestli uživatel zadal správně login i heslo, tak použijeme vlastně když tohle a tohle je správně, tak proveď tenhle kód. Takže když row 1, což je login v databázi, když row 1, ukončující hranaté závorka je Ctrl+Alt+G, když row 1 neboli login v databázi se rovná, když porovnáváme, tak píšeme 2 rovná se. Kdyby jsme napsali 1, tak přiřazujeme. Když row 1, login v databázi se rovná loginu, slogin, proměnný login, co zadal uživatel. A 2x end, Ctrl+Alt+C, když row 2, která reprezentuje heslo, je rovno proměnný heslo, tak nás přesměruj, uvozovky, location, jenom velký lo, admin.php. Takže si vytvoříme soubor admin.php, na který nás to přesměruje, pouze pokud správně za login a heslo. Ten admin necháme zatím prázdný, jen si vyzkoušíme, zda nám to funguje. Na naší stránce si zadáme admin a 1, 2, 3, tak nás to přesměruje na admin.php. Pokud tam zadáme něco jiného, tak to nenapíše nic, ale to napravíme. Jako další si budeme muset vysvětlit session. Session je typ cookies, který zaprvé musíme aktivovat a který vydrží cca půl hodiny a poté se sám smaže. My ho můžeme smazat. A my ho budeme používat proto, abychom věděli, jak se ten uživatel jmenuje a jestli je vůbec přihlášený. Takže tu session musíme aktivovat. Jinak s ní pracujeme jako s normální proměnou. Takže session start nám tu session aktivuje. A teď s ním budeme pracovat jako s normální proměnou. Tady to podtržítko session znamená, že budeme pracovat se session, vytvoříme si zase hranaté závorky, dáme uvozovky a do nich napíšeme, jak se ta proměna bude jmenovat. Tato část teď, když používáme session, neznamená ani tady, neznamená název ty proměny. To jenom znamená, že
budeme používat tuto funkci. A my si sem napíšeme login a session login se rovná proměnný login. A toto uděláme jenom, když proběhne správně přihlášení. Ještě si tady uděláme else, což znamená, když ta podmínka nad tím není pravda, takže tady nemusíme dávat závorky, rovnou složený. Závorky, tak napiš echo, špatný. A vzhledem k tomu, že do echa můžeme psát i HTML tagy, tak si tady uděláme odkaz na index.php. Jo, a já jsem zapomněl. Když píšeme do echa a potřebujeme v HTML nějaký uvozovky, tak musíme udělat ty složený, jinak by to nefungovalo. Stop, tady to zastavím. Jo, by the way, můžete si všimnout, mám nový komp, takže možná bude video. Jde o to, že tady, kdybychom dali ty normální uvozovky, co jsou tady na začátku, tak by nám to odznačilo ten kód a myslelo by si, že tohle je nějaký PHP. Proto si musíme dát jiný uvozovky, než máme tady na okrajích, aby bylo oboje uvozovka. To, že to je uvozovka, že to je označený jako uvozovky, poznáme, že to je takhle krásně zelený. Pokračujeme. Takže index.php, dáme tady zpět, ten odkaz se bude jmenovat zpět, jo? Zakončíme ho, takže to by mělo být všechno správně a blížíme se ke konci. Tak, když tady napíšu nějakou blbost, tak mi to vidí chybu. Jo, protože jsem, vidíte, chyba v praxi, střední. Vždycky, když vám to napíše chybu, zkontrolujte si, středníky je to nejčastější chyba. Tada, špatný login nebo heslo, máme špatný kódování, tady kódová stránka, UTF-8 bomb. Tak easy, teď si to refreshneme, špatný login nebo heslo zpět. Dobrý, teď když si zadám své správný, funguje to. Teď jenom si zkusíme to vypsat, jo, otevřeme si soubor admin.php, řekneme, že budeme používat PHP, aktivujeme session pomocí session.start a napíšeme echo, řekneme, že budeme používat session a do hranatých závorek napíšeme login, protože login, protože jsme tady v tom souboru vytvořili session login. Takže ji vypíšeme a s trochou štěstí by se nám tam mělo vypsat admin. Když refreshneme, nice. Pak se dělá třeba jakože vítej, tvoje uživatelské jméno je _admin. A taky se pomocí toho ověřuje, zdali jste přihlášený nebo ne. A teďkon si ještě vytvořím základní stavbu HTML a udělám si odkaz na odhlašovací skript, protože ono to samo se promaže, ale je lepší to promazat, protože později si napíšeme, že když se ten login, to přihlášovací jméno je prázdný nebo je nějaký špatný, tak nás to z téhletý stránky, z toho adminu vykopne. Je to taková bezpečnostní věc, kdybyste měli nějaký citlivý data, cokoliv, tak aby se tam každý nedostal. Takže napíšeme si href, to je vlastně ten odkaz, dáme tady logout, out.php, to nás přesměruje na ten soubor, který nám promaže session, takže už jakoby nebudeme přihlášení a ještě nás jednou přesměruje na index.php. Napíšeme odhlásit se a zakončíme tag. Uložíme to, vytvoříme si soubor logout.php, řekneme, že budeme pracovat s PHP, aktivujeme session a tu session promažeme pomocí session destroy. To je vše a teď nás už jenom přesměrujeme na index.php. Takže to by mělo být ono. Teď půjdeme sem, dáme F5. Jo, zase blbý kódování, klasika. Stále nic. Joha, špatný soubor. Odhlásit se, dobrý, už to píše správně, dáme odhlásit se a odhlásilo se to. A jak ověříme, že nám to vážně promazalo tu session? Půjdeme zase zpátky na admin PHP a nic se nám tady nevypíše. Jo? Takže takhle jsme ověřili, že se nám promazala session, že nám to funguje. A taky hlavně, že vám to nenapíše chybu. Takže to by bylo pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám líbilo, že vám pomohlo. Opět opakuju, pokud máte nějaký problém, tak můžete buď to psát do komentářů, anebo vytvořili jsme Discord s žralokem tu, takže máte odkaz dole v popisku. Takže čau!